Osvětová kampaň Suchej únor, která vyzývá k abstinenci alkoholu, je za námi. V Olomouci ale rozhodně suchý nebyl. Své o tom ví městská policie, která provedla 52 převozů podnapilých lidí na záchytnou stanici. Únor se tak stal rekordním. Jeden hříšník si dokonce na záchytce popil rovnou 7x. A co se týká nadýchaných promile, tabulkám vládne 44-letý muž s hodnotou 4,01.